Dámy a pánové, je pro mě ctí, že folklorní pohár Folklorního sdružení České republiky získává obec Žlutava ze zdejšího kraje. Pane starosto, moc blahopřeji a já bych chtěl říct, že Zlínský kraj má nejvíc folklorních festivalů a spolu s krajem Jihomoravským nejvíc folklorních souborů. Díky podpoře měst a obcí. Gratulujeme, pane starosto. A přicházíme k dalšímu ocenění, ale to není jen tak obyčejné ocenění. Ano, je to takzvaná koláčová cena. Co si pod tím představit? My jako hodnotitelé nemáme jen těžký úkol v tom, že musíme 4 hodiny být lomcováni po těch krásných věcech, které mají v jednotlivých obcích, ale musíme také toho spoustu sníst, aby jsme ochutnali všechny dobroty, které napekly místní hospodyně. Tak nám bylo líto nevyhodnotit tu nejlepší, tu nejsladší. Ano, přesně tak. A je to koláčová cena za nejlepší domácí koláče. Já bych požádala vrchního ředitele z Ministerstva zemědělství pana Pavla Sekáče, zda by se ujal tohoto ceremoniálu a řekl nám toho vítěze. Dámy a pánové, protože mám rád koláče, jsem rád, že můžu vyhlásit tuto cenu. A koláčovou cenu za nejlepší domácí koláče, věřím, že budu moci ještě ochutnat, získává město Strážov z Plzeňského kraje. Gratulujeme, pane starosto, určitě na koláče nás přijde určitě víc, nejenom pan vrchní ředitel. A přicházíme k mailovým pozicím. No, zase to budeme říkat. Bylo to moc těžké z těch 13 krajských vítězů vybrat ty, kteří budou takzvaně na bedně. Těm, kterým to letos nevyšlo, tak těm také zaslouží veliké poděkování. Ale tu smetanu slíznou ti první tří. Začneme od bronzového místa. Přesně tak. Já bych poprosila předsedu Svazu měst a obcí pana Dana Jiránka. Důkladně to založím. Já musím prozradit, že ty výsledky opravdu víme tady na pódiu jenom já a tady můj pan kolega. Takže třetí místo v celostátním kole soutěže Vesnice roku 2012 získává obec Křižánky z kraje Vysočina. Gratulujeme, pane starosto, a přecházíme k druhému místu. Druhé místo bych poprosila, aby nám prozradila, rozletela obálku a prozradila paní senátorka a první místo předsedkyně spolku paní Jana Juřenčáková. Je to pořádně zalepené. Takže já vám sdělím tu radostnou novinu, že druhé místo v celostátním kole soutěže Vesnice roku 2012 získává obec Tvarožná Lhota z Jihomoravského kraje.
Pane ministře, já jenom ještě, než vám dáme tu obálku, vy jste zmínil, že jsme včera večer zasedali. Opravdu kouřilo se nám z hlav, seděli jsme hodně dlouho, byly dlouhé debaty a naše poslední věta na rozloučenou byla: sejdeme se 5. října ve Vítězné vesnici a společně to s vámi se všemi oslavíme. A pan ministr pro místní rozvoj, pan Kamil Jankovský, vám teď řekne, ve které vesnici se sejdeme. Takže první místo celostátní kole soutěže o titul vesnice roku 2012 získává obec Řepice z Jihočeského kraje. A gratulaci tím má pan starosta Martin Vysoký. Pane starosto, jedinečná chvíle, nebude se vám opakovat. Pane starosto, gratulujeme, jak jsem říkala, 5. října můžeme chystat společně tu velkou slávu a sejdeme se u vás a společně to všichni oslavíme. Možná bychom mohli pozvat na pódium ještě teda druhé a třetí místo, abyste se vyfotili všichni dohromady s těmi diplomy a s našimi vzácnými hosty a udělali taky skoutečku za tím dnešním slavnostním ceremoniálem. Velké gratulace vítězů a vám dám a tam za všechny hezky zbytek odpoledne a užijte si to pořádný ročí mezinárodní festival dětských povolných souborů. Krásné odpoledne a za rok následujeme dětský rok pro celý úhlas věcí. Tak pane starosto, blahopřeju také. A můžu vám dát jednu otázku? Můžu poprosit? Domácímu musím. Děkuju moc krát. No, Hyťo, dobře, druhé místo je krásné. Taky Tondo, taky, krásné, díky, krásné. Díky. Děkuju. Dobře je. Ale to je pořád. Děkuju moc, nevím, jak se s tomu zpomatovat, ale tohle je zakázané. Dobře, děkuju. Stavuje srdce. Já jsem na vás koukal z podia, takže už to pozoruju, tak to mě zvlášť těší. Pro mě to, že to skutečně je taková živá soutěž a nedá se odpískat. Ahoj, ahoj, a mi dali mikrofon, tak to řeknu líp, ale nemocně. Zároveň vás požádat díky, o první rozhovor. Určitě děkuji. Děkuji z Rádia Proglas. A hned teď jsme tady. Děvčata z dětské zeské agentury. Povídejte, jestli budu schopen něco formulovat, trošku strukturovaně. Ta bezprostřední reakce bude určitě zajímavá. Překvapilo vás to, že než favoriti, takže je to pro mě opravdu velký šok. První, co mi asi napadá, tak já nevím co, tak říkali, že se to musí soutěžit potom v Evropě, tak my musíme zavít u nás ve vesnici nějaký jazykový kurzy. A čím si vysvětlujete, že jste vybrali? Co myslíte, že rozhodlo u té hodnotící komise pro vaši...